Zdravím vás, pánové. Hlavně zdravím ty, kteří jste před rozchodem s partnerkou, skřípe to ve vašem vztahu, anebo už jste dokonce po rozchodu s vaší partnerkou. Ale i tak tomu chcete dát novou šanci a zkusit ten vztah vybudovat od začátku. Já se chci s vámi podělit o svou bohužel nepříjemnou zkušenost, a to z toho důvodu, aby vy jste se vyvarovali věcem, jednáním, které by naopak vaši partnerku mohly odradit. Ale toto video je i pro pány, kteří mají vztah a chtějí, aby ten vztah byl harmonický a bezproblémový. Já nejsem sice žádný psycholog nebo partnerský poradce, ale budu mluvit zcela z vlastní zkušenosti, která se mi po dlouhou dobu děla. Jmenuji se Petr, je mi 37 let a jsem 11 let ženatý. Ale poslední 4 roky se ženou jenom tak jako potkáváme doma a přežíváme vedle sebe. Mám 2 děti, 2 kluky, 9 a 11 let. Ve zkratce vám sdělím vlastní příběh, jak to všechno začalo, a postupně navážeme k tomu, jak to pokračovalo. Loni v létě jsem na jedné akci potkal jednu slečnu, ale to hlavně skrze jejího psa, který mě zaujal. Ale i tak slečna na mě působila velice mile, sympaticky, byla pěkná, veselá, měla krásný úsměv, krásné oči. Přeskočila tam nějaká jiskra a přidali jsme si telefonní kontakt s tím, že jí pozvu na hvězdárnu, a na prohlídku hvězdárny a do letního kina. Zpočátku jsem to vůbec nebral jako rande, ale čistě jenom jako tu prohlídku té hvězdárny. Ale nebojte se, nebudu vám tady popisovat den po dni, jak to bylo. Takže to vezmu ve zkratce. Mezi námi přeskočila obrovská jiskra. Už ten první den mi přišlo, jako by jsme se znali dlouhá léta. Skvěle jsme se doplňovali, měli jsme spoustu společných zájmů a byla tam mezi námi strašně silná chemie. A tak se vybudoval náš nový vztah a já, který jsem byl de facto 4 roky v trápení s mou ženou, tak jsem se dokázal znovu zamilovat, aniž bych to chtěl. A cítil jsem se strašně šťastný. Ten nový vztah byl pro mě překrásný, byl dokonalý. Já jsem si přál, abych s touto ženou, s tou novou partnerkou vydržel až do své smrti. Samozřejmě ze začátku v tom vztahu hodně hraje pocit štěstí, té zamilovanosti, ale k tomu se ještě vrátím. Jezdili jsme spolu po horách, po wellnessech, užívali jsme si společný čas, všechno to bylo naprosto dokonalé, ale asi po půl roce něco v tom vztahu začalo skřípat a něco tam chybělo,
nebo tam bylo navíc. Jednou, když jsem byl na nákupech, mi to tak vrtalo v hlavě a tak jsem přítelkyni napsal zprávu. Cítíš se v našem vztahu šťastná? Ano, ne. Ona mi odpověděla, že v poslední době se šťastná úplně necítí. Jenomže mužské ego si znovu ukázalo a napsal jsem ano nebo ne. Vysloveně jsem si vyprosil jednoznačnou odpověď, která byla ne. V tu chvíli se mi před očima uzavřel nebo zúžil tunel a já napsal fajn, přijedu si pro své věci. Místo toho, abych se jí zeptal, co se děje, a promluvili jsme si o tom, tak jsem udělal takovéhle hloupé, radikální řešení, které bylo úplně bezmyšlenkovité a bylo to jednání s horkou hlavou. Přitom jsem ji strašně miloval a nechtěl jsem ten vztah ukončit. Jenže to mužské ego si šlo pořád za svým. Navíc jsem tvrdohlavý střelec a už při cestě domů od té přítelkyně, kdy jsem si vyzvedl ty věci, tak jsem věděl, že jsem udělal osudovou chybu. A říkal jsem si, proč? Vždyť to takhle nechci. Chci to vzít zpátky a napravit to. Jenže ta mužská část toho ega říká, přece si teď komu dělal nějaký rozhodnutí, tak se nepůjdeš hnedka omlouvat. Po nějakém čase, kdy mi moje hlava vychladla, rozum se vrátil zpátky na své místo, začal jsem přítelkyni, nebo již bývalou přítelkyni, prosit o odpuštění a že jsem to takhle nechtěl, nemyslel a nechápu, proč jsem to tak udělal. Jenomže ona už toho měla dost. Ona si o tom chtěla promluvit hned ten den, kdy jsem tam přijel s tou horkou hlavou. Ale já jsem prostě o tom ten den mluvit nechtěl. Sliboval jsem jí, že své chování a jednání zlepším a že se ve vztahu budeme mít zase krásně. Oba dva. Ona mě požádala, abych jí dal volný čas na to, aby si to všechno promyslela na jednu stránku. Bylo z ní cítit a vidět, že chce také pokračovat, ale na druhou stránku nechtěla. Měla strach, bála se, protože prožívala znovu to, co už jednou prožila v tom vztahu přede mnou. Já jí řekl, že jí ten čas klidně dám,
ať se mi potom ozve. Jenže v tu chvíli, kdy pociťujete ztrátu někoho důležitého, tak se do mého rozhodování více zapojilo srdce než hlava. Bál jsem se, že o ní přijdu, a tak jsem jí začal ukazovat a dokazovat, že se změnit dokážu. Začal jsem jí věnovat mnohem více času než předtím. Komunikoval jsem s ní více než předtím. Také jsem jí více než předtím kupoval dárky, drobnosti, byl jsem pozornější. A snažil jsem se dělat maximum o tom, abych jí přesvědčil. Jenže tady nastal první problém. Nebo respektive moji první chybu. Pánové, když vás žena poprosí, abyste jí dali čas na rozmyšlenou, a vy jí řeknete, že jí ten čas dáte, tak se to snažte dodržet. V tuto chvíli musíte být na sebe strašně tvrdí, protože se ve vás odehrává vnitřní boj, a to boj hlavy a srdce. Na jednu stránku víte, že jí ten čas máte dát, že jste jí to slíbili, ale na druhou stránku se vaše srdce strachuje o to, že o ní přijdete. Takže ač to bude náročné, musíte si to hlavně vždy včas uvědomit. Protože jakmile začnete tímto způsobem tu bývalou přítelkyni uhánět, tak ona přichází o volnost, o prostor a čas nad tím uvažovat. A vy, když jí ten prostor a čas nedáte, tak ona se před vámi začne uzavírat. Což je opačný efekt toho, co my chceme. V tento okamžik přijde váš nejtěžší úkol, a to ovládnout se, sám sebe ovládnout, udržet v sobě ten chtíč a to nutkání jí navštívit nebo jí napsat a musíte mít nad sebou co největší kontrolu. Protože jakmile se nezačnete hlídat a kontrolovat, co děláte, tak začnete dělat akorát věci opačné, než jste slíbili. Což ve finále vede ke špatnému závěru. Vy to sice vnitřně, osobně všechno víte, že to nemáte dělat. Že jí máte dát čas, nemáte jí volat, psát. Prostě jí máte nechat oddechnout. Protože ta holka, nebo ta přítelkyně vaše, zrovna v tu chvíli opravdu potřebuje klid. Jenže vaše zmatenost
opakuje chyby. A vy si je uvědomíte až tehdy, když vás na to přítelkyně znova upozorní. Vy jí odpovíte akorát, ano, já vím, že to nemám dělat, že to není dobrý nápad, ale prostě mám tu potřebu to udělat, protože mám strach, že o tebe přicházím. Ale proč to i přesto děláme? Proč se nezvládáme sebe kontrolovat? Je to ten vnitřní neklid, pocit nejistoty a strach, že o přítelkyni definitivně přijdeme, jenže tady už potom stačí pouhý maličkosti. A každá ta maličkost, když se přidá k další maličkosti, tak se sčítá a sčítá, až vám udělá velkou hromadu starostí navíc. Nebo respektive více vám to zkomplikuje cestu k tomu obnovení vztahu, který vy chcete. Tím vším jednáním a dokazováním, tím, že jí nedáte prostor, tak přítelkyně doženete akorát k jedinému rozhodnutí, a to takovému, že to bude chtít ukončit a nebude tomu chtít dát novou šanci. Nehledě na to, že vy žadoníte, nebo já jsem žadonil, prosil o druhou šanci, jenže my, chlapi, prostě ty šance nepoznáme. My je nevnímáme. Pokud nám to ta žena vyloženě neřekne do očí. Neupozorní vás na to. Dávám ti druhou šanci. Dávám ti třetí šanci. My to prostě nevnímáme. Ona, ta vaše přítelkyně, už vám těch šancí dala tolik, ale vy o nich vůbec nevíte. Jsou to totiž každý ty maličkosti, které se jí nelíbily, ale ona je i přesto přešla. A to neustálé přecházení se sčítá a sčítá, až je toho na ní moc. Ona prostě, žena očekává to, že my chlapi ten problém poznáme a doufá v to, že se sami od sebe zlepšíme a pro příště se tomu vyvarujeme. Tady je podle mě trochu problém, nebo větší problém v tom, že žena vidí, že ženský a mužský mozek vnímá každý jinak. Když to žena vidí jasně a zřetelně, chlap to nevidí a přemýšlí, stále neví, nic ho nenapadá a tak si tam něco domyslí. Začne mít nějaké domněnky. Nebo začne mít své pocity a začne dělat podle sebe. Ale přitom to není přesně to, co ta vaše přítelkyně myslela a vy dáváte další hřebíček do rakve.
Já, když jsem poznal a když jsem byl se svou bývalou přítelkyní, tak jsem v ní viděl naprosto skvělou ženskou. Byla ochotná, naslouchavá, milující. Byla velice tolerantní, pečlivá, pečující, prostě dělala pro mě první a poslední. A mé vlastní děti vzala za své, nedělala žádné rozdíly. Byla veselá, bez stresu a měla radost ze života. Pokaždé, když jsme se viděli, rozzářil se jí ten její krásný úsměv. Oči se jí rozářily a samou radostí se proti mě rozběhla a skočila na mě v obětí. Po tom našem rozchodu a hlavně po tom, co mě jasně a silně utvrdila v tom, že je mezi námi konec, tak se každý den vzbudím a celý den, nebo pokaždé, když na ní přemýšlím, myslím, což je vlastně celý den, i celou noc, tak se mi strašně svírá žaludek. A mám v sobě vztek, smutek a to z toho důvodu, že máte pocit, že víte, že momentálně tu nejste pro ní a ona tu není pro vás. Pro mě je nejtěžší zžít se s tím, že jsem ji zklamal a také jsem zklamal sebe a také je pro mě velice těžké smířit se s tím, že jsem udělal věci, které jsem nechtěl a přitom jsem věděl, že to nečiní dobrotu. Že to nemám dělat, ale přesto jsem to udělal. A ona se mi díky tomu zcela uzavřela. Tady si můžu položit otázku. Proč jsem v době, kdy se to ještě dalo normálně vyřešit? Dalo se o tom mluvit. Proč jsem to nevnímal? Bylo to snad tou zamilovaností, tou spokojeností, to, že jsem se vedle ní cítil bezstarostně. Bylo to hlavně tím, že jsem nebyl pozorný a nevnímal a nevšímal jsem si těch drobných věcí, které byly nějakým problémem nebo které jí vadily.
Další věcí je to zklamání. Zklamal jsem sám sebe, že jsem zklamal ji. Jelikož jsem věděl, že její předchozí vztah byl špatný, tak já jsem jí chtěl ukázat a dokázat, že v našem vztahu bude dobře. Že ne každý vztah je špatný. Ale na detaily z předchozího vztahu, co měla, jsem se bohužel nezeptal. Což je také velice podstatné vědět. Proč ten předchozí vztah byl ukončen? Nebo co se jí v tom předchozím vztahu nelíbilo. A to proto, aby vy jste tímto získali krok napřed. Budete vědět, co nemáte dělat. Já jsem to do té doby nevnímal. A vlastně vy všechno začnete vnímat pořádně, až když je pozdě, když je po tom rozchodu. Až když padnete na tu hubu. Do prčic, proč to takhle máme, proč to nevidíme už během toho vztahu. Vy potom si uvědomíte všechny ty svoje chyby. Snažíte se to všechno napravit, protože si to opravdu v té hlavě přeberete. Uvědomíte si nakonec, že právě tím svým chováním jste přišel o člověka, který vám důvěřoval, on vás naslouchal, byl vám skutečnou oporou, miloval vás a vkládal do vás ty největší naděje. V tu chvíli, kdy toto zjistíte, tak se vám najednou oči i mysl otevřou na 150% a v tu chvíli vnímáte a uvědomujete si, že to pro vás nebyla jenom skvělá přítelkyně, tak jako na začátku vztahu. Ale že to byla pro vás žena, pro kterou byste udělal naprosto cokoliv. Pro mě je to žena, strašně silná a vím, že kdyby došlo na nejhorší, dejme tomu třeba potřebovala by transplantaci srdce, tak bych jí dal to své, jenom proto, aby mohla ona dál žít. Svůj život bych dal jí bez váhání. Právě teď přichází to vaše pravé hluboké uvědomění, jak moc je pro vás vaše
teď už bývalá partnerka důležitá. Vy stále prosíte, dokazujete a slibujete, jak se změníte k lepšímu, jak vše bude lepší, jste k ní pozornější, ale problém je v tom, že ona ve vás ztratila důvěru. A důvěra je jeden z několika důležitých a základních pilířů spokojeného vztahu. Dalším důležitým pilířem je naslouchat a mluvit. Tím nasloucháním není myšleno, že přítelkyni jenom vyslechnete, co vám řekne, jak se měla v práci a bla, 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 ale že ji vyslechnete pozorně. Nebudete se věnovat vůbec ničemu jinému, nebudete v ruce mít žádnou tužku nebo cokoliv, prostě budete jenom sedět nebo stát, koukat se na ní a poslouchat, co vám ta partnerka říká, co požaduje, co po vás chce. Pokud byste některé z jejich vět nerozuměli, něco byste nechápali, nebojte se, nestyďte se, možná si budete připadat hloupě, ale zeptejte se na to. Řekněte jí, promiň miláčku, ale můžeš mi to vysvětlit? Nerad bych to špatně pochopil. Říkala jsi, že... A tady zopakujete přesně to, co ona říkala. Tím, že zopakujete to, co ona řekla, tak se ujistíte, že jste slyšeli skutečně to, co řekla. A zároveň tím té přítelkyni dáte najevo, že ji skutečně vnímáte. Poté, co zopakujete tu větu, které nerozumíte, kterou řekla ta přítelkyně, tak pokračujete dále. Rozumím tomu tak, že a teď to, co si vymyslíte. Řeknu vám konkrétní příklad. Přítelkyně vás poprosí, že by bylo dobré udělat něco z garáží. Aby se tam vlezlo auto, dala by tam nový nábytek, bla, bla, bla. A vy nerozumíte třeba tomu nový nábytek a zeptáte se, promiň, říkala jsi, že je něco potřeba udělat s tou garáží, vymalovat a dát tam nový nábytek. Rozumím tomu tak, že tím novým nábytkem myslíš konkrétně ty skřínky na potraviny? A ona vám to buď to potvrdí, anebo vyvrátí. A opraví vás. Někdy si můžete připadat, jak kdyby se bavili dva dementi nebo dvě malé děti, které nechápou věci. Může vám to být nepříjemný, ale vy si to musíte vyříkat a ujasnit,
dokud tomu oba dva nebudete rozumět stejně. A musíte mezi sebou komunikovat i v případě, že jste se třeba pohádali. Tohle spousta chlapů nedělá. Jenom si tam prostě doplní vlastní domněnku, že asi takhle nějak by si to představovala. Asi nějak. Je to jenom domněnka. Není to skutečnost, kterou ona chce. Protože chlap, když něco nechápe nebo něčemu nerozumí, tak si tam dá tu svoji domněnku. Já jsem se domníval, že jsi to chtěla takhle. Tím, že spolu budete mluvit a vysvětlovat si to tak dlouho, dokud si nebudete 100% jistý, tak předejdete nedorozuměním a chybám, které by vašemu harmonickému vztahu mohly naopak uškodit. Když spolu mluvíte, tak mluvte zcela jasně a upřímně to, co si přesně myslíte. Žádný omáčky kolem. Žádný, no ono by to šlo, kdyby jsme proto začali něco dělat. A teď jako začali něco dělat. Co? Jako ležet na gauči a šťourat se v nose? Nebo válet se v posteli a nic nedělat? Ne. Mluvte otevřeně a na rovinu. Ono by to šlo, kdyby si začal víc pracovat a vydělávat peníze a já bych se mohla více věnovat domácnosti. Teď je to jasné a striktní. Máte tam dané konkrétní věci. A v té konkrétnosti musí být hlavně vaše přítelkyně. Ona musí být konkrétní. Protože chlap to jinak těžko pochopí. Přesně tak, jak ona si myslela. Je to prostě tím, že chlapi se neustále domnívají. Já jsem se domníval, že to bude dobrý. Nebo já jsem myslel, že to takhle bude nejlepší. Ale to se domníváte a myslíte jenom vy. Nebo my, chlapi. Žena, ta se nedomnívá. Ta totiž ví přesně, co chce. A proto by to měla říct hned z první. A ne, že to z ní budete třeba páčit skrze nějaké otázky. Tady nejsme na kvízu. Musíte být navzájem upřímní a ta upřímnost je největší, když si navzájem důvěřujete. Protože pokud byste tomu druhému nedůvěřovali, tak mu neřeknete všechno a neřeknete mu to přesně tak, jak si to myslíte. Prostě k tomu přihodíte nějakou omáčku, přílohu. Ale my to chceme bez omáčky, bez přílohy. Chceme jenom
krásný propečený steak. Pak jsou tři důležitá pravidla, podle kterých se vám bude lépe žít v tom vztahu. Prvním z nich je: slova potřebují činy. Pro vysvětlení. Když něco řeknete nebo slíbíte, že uděláte, zařídíte, že někde budete, tak to skutečně udělejte. Pokud to neuděláte, tak to budou jenom ty prázdná slova. Pokud se bojíte, že byste na to zapomněli, kupte si nějaký notýsek, úkolníček nebo nějaký plánovací malý kapesní kalendář, do kterého si to zapíšete, ten úkol. A potom, co ho splníte, tak si ho jenom odškrtnete. Já bych doporučoval ten kapesní diář, nebo v telefonu máte kalendář, tam si to zapíšete, jak daný úkol, tak ale i termín, který jste třeba stanovili, nebo který jste si domluvili. Ono totiž, když něco slíbíte nebo řeknete poprvé, podruhé, potřetí a i na potřetí to neuděláte, tak ten partner ve vás ztratí důvěru. A to je druhý bod. Důvěra potřebuje důkaz. Pro vysvětlení. Když někomu důvěřuji, tak potřebuju vidět ty výsledky, ty sliby, které jste dal a nakonec udělali, nebo jsou to i činy k tomu druhému. Nemyslím tím třeba jako masáž zad, ale myslím tím třeba upřímnou komunikaci, trávení společného času. Věnujete svůj čas tomu druhému, i přesto, že byste mohli dělat něco jiného. A podobně. To může být spousta různých věcí. Ono v případě, že byste nějaký svůj slib nedodrželi nebo nestihli, neudělali, tak je důležitý přiznat si vlastní chybu a omluvit se, proč jsem to neudělal, nestihl, nebo proč to není tak, jak jsem řekl. A na tohle se váže pravidlo třetí. Omluva potřebuje změnu. Pokud se za něco omluvíte, že to tak nešlo udělat, nebo že jste nemohl přijet, protože tohle a tohle, tak vy musíte zapracovat na té změně. Na změně, která způsobí to, že se ta chyba nebude opakovat. Že se nebude opakovat chyba, za kterou se budete muset znovu omlouvat.
Protože když něco slibujete, následně nedodržujete a stále se omlouváte se slibem, že příště se to nestane, tak tím ztrácíte ten první a důležitý pilíř, a to je důvěra. Důvěra je základ vztahu. Partnerovi musíte důvěřovat, protože se spoléháte na to, že se o něj můžete opřít v jakékoliv situaci. Že ho můžete požádat o pomoc a on vám vždy vyjde vstříc. Vy se na něj spoléháte tak jako sami na sebe. Tady ty všechny body, které jsem řekl, je ideální si někam napsat a mít to na očích. Třeba na tapetě telefonu nebo hodinkách. Napište si to na papír, na lednici, na nástěnku, kdekoliv, ať to máte na očích a snažíte se to dodržovat. Usnadní vám to v tom vztahu spoustu věcí. Ale není to jenom o tom, že to máte někde napsané a pověšené, máte to na očích. Ale je to o tom, že si to přečtete, budete to během toho čtení vnímat a následně si to zopakujete, aniž byste na to koukali. Já osobně jsem to třeba na očích měl, ale vždy, když jsem se na to podíval, tak jsem to jenom přečetl a pokračoval jsem dál. A bohužel díky tomu jsem se těmito pravidly úplně neřídil. Ale teď věřím tomu, že kdybych se tím skutečně řídil a bral to vážně, tak by teď mohlo být všechno jinak. A já bych vám tady nevyprávěl to, co vám tady teď vyprávím. Možná si nejspíš říkáte, tak on nám tady, ten chlap, něco radí, říká, a přitom to sám nedodržoval. Sám to nedělal. On se tím neřídil. Ano. Nedělal jsem to, nedodržoval jsem to, neřídil jsem se tím. A proto jsem ve vztahu dopadl tak, jak jsem dopadl. Přišel jsem o prioritní osobu mého života, ale ona není jenom prioritní osoba. Ona je pro mě prioritou celkově. Nejenom fyzicky, ale je pro mě prioritou před mými vlastními zájmy, koníčky nebo před jinou prací, před jinými úkoly. Ona je pro mě prioritou takovou, že kvůli ní udělám i to, co je třeba zakázané nebo se nesmí. Nebo by vám hrozila nějaká nepříjemnost. Příklad z nedávné doby. Byl jsem na nemocenské, vycházky jsem měl od 1:00 odpoledne, ale teď už jenom příklad.
vám přítelkyně zavolá, že potřebuje hned něco někam nutně odvést. A protože je pro vás prioritou, tak buď i přes ten zákaz vycházek sednete do auta a pomůžete jí, odvezete jí ty věci, anebo okamžitě zajistíte někoho jiného, kdo to udělá za vás. Prioritní osoba znamená, že obětujete vlastní komfort, pohodlí a jistotu pro komfort a pohodlí jistotu toho druhého. I když se můžete dostat do nějakého problému. V mém případě v daný čas v 10:30 mohla přijít klidně kontrola. Zda jsem doma a dodržuji vycházky. Ale já jsem si toho byl vědom a jelikož je pro mě priorita, tak i přesto jsem do toho z vlastního uvážení šel. I za to riziko. To by se dalo nazvat jako obětavost druhému. Vy obětujete něco svého ve prospěch toho druhého. Ve vztahu, v tom vašem vztahu, buďte velice pozorní a vnímaví. Vnímejte opravdu každou maličkost, nebo se alespoň snažte vnímat, co nejvíce zvládnete. Řeknu příklad. Když vaše partnerka něco dělá každý den, už několik let úplně stejně, stejným způsobem, stejným postupem, ale najednou z ničeho nic to začne dělat jinak. Věnujte tomu pozornost. A nebojte se jí zeptat, zda je všechno v pořádku. Ona vám pravděpodobně odpoví, jo, všechno je v pořádku, proč? V tu chvíli vy neřeknete, ale nic a nenecháte to být. Vy jí prostě řeknete to, co si myslíte. No, já jenže tuhle věc od jakživa děláš jiným způsobem. Nebo tím jedním způsobem. A teď najednou to děláš jinak. Proč? Děje se něco? Nebo trápí tě něco? Tady vám pravděpodobně odpoví, že se nic neděje, že je všechno v pohodě. V tuto chvíli se neurážejte. No, ona mi nechce odpovědět, no tak si to nech pro sebe. Ne. Vy jí na to řeknete. Dobře, když to říkáš, ale myslím si, nebo mám takový pocit, že se s tebou něco děje, nebo že se ti něco stalo. Tak až budeš chtít si o tom promluvit, jsem tu pro tebe a přijď.
Nebo dobře, jenom se mi něco nezdálo. Ale až budeš připravená o tom mluvit, jsem tady. Tím se jí nabízíte a dáváte jí najevo, že tu pro ní jste. A ona hlavně dostane takový ten pocit, že jí do ničeho nenutíte. Dalším bodem bude kontrola a hlídání své mužské ješitnosti, nebo respektive hlídání sebe sama. Nebuďte ješitní a vše řešte s klidnou a chladnou hlavou. Já jsem bohužel jednou řešil věc s horkou hlavou a mužskou ješitností, kde jsem nechal proudit své emoce a nepřemýšlel jsem nad tím, co a jak rozhoduji. Tím konkrétně mám na mysli tu zprávu, kterou jsem napsal. To, že jsem se okamžitě rozhodl vyzvednout si věci a nemluvit nebo nepromluvit si o tom daném problému. S tou chladnou hlavou věci řešte oba dva. Řešte spolu věci, až když budete mít oba dva chladnou hlavu. Velice těžko se něco řeší a vysvětluje nebo urovnává, když je jeden v klidu a druhý je úplně vytočený. To potom ve vás hrajou hlavně emoce. To byste nic nedořešili, protože jeden křičí, vyšiluje, nadává a ten druhý zase utěšuje. Uklidni se, nekřič, prosím tě. To se pak nesoustředíte plně na daný problém, který chcete řešit, ale na to, abyste toho druhého člověka uklidnili, nebo naopak, abyste svým křikem zatlačili do kouta, získali nadvládu a on pak následně s vámi odmítal mluvit. Až budete mít oba dva klidnou hlavu, nebo až se oba dva uklidníte, tak si sedněte a ten problém se snažte spolu vyřešit. Dalším bodem je čas. Věnujte jeden druhému dostatek času. Věnujte mu čas, který můžete. Udělejte si třeba nějaký rozpisový plán, kde budete mít zapsané, kdy, kdo a co má v plánu, abyste se případně zařídili, podřídili tomu druhému a hlavně, abyste věděli, kdy ten druhý má volno a můžete mu věnovat svoji pozornost. Opět tím předejdete zbytečným problémům a nedorozuměním, které si týkají hlavně vašeho společného programu nebo
programu každého z vás. Každý má nějaké koníčky, zájmy nebo povinnosti a vy je musíte respektovat. A tolerovat čas, který tomu ten druhý věnuje. Ono totiž ne v každém vztahu oba dva partneři mají společné zájmy a každý má něco jiného. Jeden se věnuje třeba jízdě na kole a druhý zase tenisu. Musíte se navzájem podporovat. I když vás třeba ten tenis nebaví, podporujte v tom partnera. Ale podporujte ho takovým způsobem, kterým to skutečně dokážete. Protože pouhá slova nestačí. Nestačí říct, jo, když tě to baví, tak já tě v tom podporuju, proč ne? Vy tu podporu musíte dokázat nějakým činem nebo způsobem. Já to vím velice dobře, protože je to zase má vlastní zkušenost. Přítelkyně bývalá teda dělala bikini fitness a já jí slíbil, že jí přijedu podpořit na závody. Že jí budu podporovat. Říkal jsem, že jí v tom podporuju. I když se mi to ze začátku nelíbilo. Nebo neměl jsem k tomu sportu nějaký vztah. Když už jsem byl rozhodnutý, že tam tedy s ní pojedu a budu ji podporovat na místě těch závodů, tak buď to mi do toho hodila vidle žena, anebo jsem změnil plán já. A to se zase váže k pravidlu číslo 1. Slova potřebují činy. Tohle by bylo asi prozatím z mého pohledu vše důležité z mých poznatků. Mám na sebe obrovský vztek, když vám tady tohle všechno říkám. A nesnáším se za to, proč jsem to já nedělal, když vám to tady teď říkám, nebo vás o tom poučuji. Já vám to tady říkám proto, aby vy jste si z toho vzali ponaučení, abyste si to vzali skutečně k srdci, protože to není žádný reklamní blábol, ale je to krutá realita života. Já jsem ty chyby udělal
uvědomuju si ty chyby, uvědomuji si, že jsem činil věci tak, jak bych neměl. A kdybych je dělal tak, jak mám, tak by to mohlo dopadnout úplně jinak. A to třeba tak, že by se ten náš vztah obnovil. Teď naposledy jsem jí slíbil, že jí dám ten prostor, ten čas, že ji nebudu otravovat, nebudu ji navštěvovat, nebudu ji kontaktovat do té doby, dokud se sama neozve. A to je pro mě strašně těžký. Je to těžký, protože mám potřebu a snahu si s ní povídat. Strašně moc jí chci vidět a chci ji mít ve svém životě po svém boku. Chci, aby byla šťastná. To jí skutečně přeji. Ale ještě víc si přeji, abych ji šťastnou mohl dělat já. Každý den mám obrovský nutkání vzít ten telefon do ruky, zavolat jí, nebo jí napsat. Každý den mám nutkání sednout do auta a jet za ní. Mám nutkání být jenom s ní a věnovat jí svůj čas. Jenomže ty věci jsem nebral asi úplně vážně. Nebo bral jsem je s určitým nadhledem. Ale teď vím, že to byla moje, ale jenom moje osudová chyba, kterou si budu skutečně vyčítat na dosmrti. Přišel jsem o úžasnou ženskou, která jen tak nikde není.
Je to žena, která vám dá úplně všechno, co vám na očích vidí, udělá pro vás první a poslední. A vím, nebo teď si to uvědomuji, že nesmíte věci jenom přijímat, ale musíte je i opětovat. Mám v sobě potřebu jí to nejen říkat, ale jí to i dokázat. Jenže jsem jí zklamal, ale ztratil i důvěru, což je první základní pilíř. A získat zpět důvěru je ten nejtěžší úkol. Ale ten úkol nemůžete začít napravovat nebo plnit, pokud ten druhý sám od sebe nechce. Nebo sám od sebe chce. Prostě pokud ten druhý si řekne, ne, nedám ti žádnou šanci, já ti prostě nedůvěřuju, tak se snažíte marně. Ale pokud ta partnerka v sobě má k vám ještě nějaké city a ještě stále se vám dokáže otevřít, dokáže vás stále milovat, tak tady je pořád vaše šance. Takže komunikujte spolu. Mluvte spolu upřímně za každé situace. Důvěřujte tomu druhému. Věnujte tomu druhému svůj čas. Podporujte ho. Buďte tolerantní. Milujte ho. Prokazujte mu svoji lásku. Ale nezapomeňte na ty 3 pravidla. Slova potřebují činy. Důvěra potřebuje důkaz. A omluva potřebuje změnu. Tohle vám bude stačit k tomu, abyste byli ve vztahu šťastní. Ale pokud jste už o tu partnerku přišli, jste rozejítí, tak se řiďte zase pravidly těmito. Dejte jí čas na rozmyšlenou. Dejte jí čas na myšlení. Nepište jí, nevolejte jí,
nenavštěvujte ji. Ať je to těžké, bude to taková zkouška ohněm. Co vy sami vydržíte? Já to nevydržel, protože jsem měl obavy z toho, že by si našla někoho jiného, jelikož se kolem ní motá spousta chlapů, kteří o ní jeví zájem, kteří dali třeba valentínku. A to byla ta chyba. Já jsem si ji vlastně sám uzavřel, sám jsem ji tímto způsobem od sebe odstrkoval. Dejte jí skutečně času, kolik potřebuje sama. Jste přece ve vztahu, kde si důvěřujete. Kde je důvěra. A pokud vám řekne, že se vám ozve, až to bude mít promyšlené, tak ona se vám ozve. Vy, když jí řeknete, dám ti času, kolik potřebuješ, tak ona zase počítá s tím a důvěřuje vám, že jí ten čas dáte a nebudete na ní tlačit tak jako já. Tady velice dobře platí přísloví. Chybama se člověk učí. Ale proč se člověk těma chybama učí, až když je udělá? A ne v průběhu toho, co se ty chyby dějí. Na druhou stránku mě tento rozchod zase v něčem posunul. Konečně jsem ženě podal žádost o rozvod a našel si vlastní bydlení. Tudíž se budu moci věnovat naplno sám sobě, svým zájmům, koníčkům a samozřejmě také mým dětem. Teď vím, že kdyby se nějakým zázrakem stalo to, že bychom ten vztah dali dohromady zase, tak vím, že teď by to bylo harmonické, vyvážené a spokojené partnerství, protože budu mít čas sám na sebe a na ní. Kdybych byl rozvedený už dříve, tak bych neřešil několik věcí najednou, nebo nevěnoval se několika věcem najednou. Neměl bych tolik starostí, ale mohl bych se naplno věnovat jenom jí a sobě. Nám oběma. A ne ještě někomu třetímu.
Takže tím, že jsem udělal kritickou chybu v tomto vztahu, tak mě to zase někam posunulo. Přísloví: všechno zlý je pro něco dobrý. A mě to posunulo v tom, abych nečekal stále na něco, ale jednal hned. Tím, že budu mít vyřešen tyto problémy, které mě táhnou už, nebo tíží už 4 roky, tak ze mne spadne obrovský kámen napětí a uvolní se místo pro jiné věci nebo pro jinou ženu. Samozřejmě já bych to místo chtěl věnovat té mé bývalé přítelkyni. Konkrétně Jítě. Teď už mi nezbývá, než vám popřát hodně štěstí, ať se vám daří. Vemte si to opravdu k srdci. Omlouvám se, pokud jsem to popsal, vysvětlil nějak nesrozumitelně, ale snažil jsem se tam dát to nejdůležitější. A pokud jste ještě ve vztahu, pracujte na tom, ať nedopadnete tak jako já. Takže mějte se, milujte se, množte se a závěrem řeknu poslední věc. Miluji tě. I love you. Jsem do tebe blázen. Jsem do tebe blázen. Ten, kdo zná, tak ví. Mějte se.